Dneska jsme se tady sešli k příležitosti 100letého výročí letců, kteří se zúčastnili bojů o Británii a měli jsme možnost tady jejich spolubojovníka, generála Bočka, přivítat a musím říct, že pro všechny zúčastněné je to zřejmě tak hluboký zážitek jako pro mě, protože je vidět, že ti, kteří odešli bojovat tehdy do Anglie, nasadili své životy pro naši svobodu, pro naši budoucnost. A musím říct, že i žasnu a obdivuju pana generála Bočka, jaký zůstal vitální, jaký zůstal mladý duchem i tělem a že do dneška dokáže řídit auto, létat v letadle. A myslím si, že to významným způsobem zvýšilo úroveň dnešních oslav. Takže malou chvíli jsem se rozloučil s panem generálem Bočkem. Já jsem mu poděkoval za naši svobodu, nejenom svobodu pro nás a naše děti. Na hrobě jednoho z dneska oslavenců, který slavíme z té výročí pana Zadrobílka, letce druhé světové války, tak je napsáno na hrobě: naše smrt je vaše svoboda. Takže jsem mu za to strašně moc poděkoval a věřím tomu, že jejich smrt nebyla zbytečná. Dnešní den v Rochově-Týnce se velmi vydařil. Podařilo se tady společně uctít památku obětem a věřím tomu, že se podobné akce budou i do budoucna opakovat.